Tak krásný den, plavíci, vítám vás u našeho dnešního dalšího dílu a dalšího videa. A dneska si budeme povídat něco o tom, proč na té dvojplamenné cestě nám nemůžou pomoci lidé, kteří se věnují tady té cestě pomocí klasické psychologie nebo klasického vlastně vztahového coachingu. A proč to nejde? Je to hodně jednoduché, protože většinou tady ti lidé, a věřte mi, že já jsem taky zkusila všechno možné na začátku té cesty, a nikdo mi nemohl pomoci. Nikdo nevěděl, jak mě pomoci z té velké bolesti, z toho utrpení, co zažíváte na začátku tady téhle cesty, když ještě nevíme, o čem to je a jak máme na sobě pracovat. A tady tito lidé, buď ať už, kteří studují klasickou psychologii, a nebo takový klasičtí vztahový kouči nebo mentoři, prostě lidi, kteří se zabývají spíše tou hmotnější stránkou právě vztahu, tak ti většinou nedokážou pomoci. A je to proto, že se dívají na ten vztah jako jedné duše s druhou duší. Čili se na to dívají jako dvou oddělených bytostí právě v té fyzické realitě. A proto právě tady ty rady, které vám třeba tihle lidé mohou dát, tak nemusí fungovat, no a pak to ještě kolikrát může uškodit. Protože jak víme, tak dvojplamen je cesta duše. Dvojplamen je jedna duše rozdělená do dvou těl, tady v té fyzické realitě, do těch dvou polarit. A je potřeba se na to dívat právě z pohledu duše, z pohledu energie. Protože když se na to budeme dívat z pohledu toho hmotného světa a budeme se na to dívat jako na vztah dvou odlišných lidí, čili jedné duše a druhé duše, tak to většinou právě způsobí to, že naše energie strachu se zblázní, vyskočí nahoru, nám je čím dál tím hůř, cítíme se zle, cítíme se blbě a je to takový nekonečný kolotoč tady toho všeho, kdy se to pořád točí a točí dokola a my nemůžeme najít tu cestu ven. Takže opravdu, pokud jste již vyzkoušeli spoustu toho a nic nepomohlo, tak doporučuji se na to opravdu podívat z toho pohledu té duše, z pohledu té energetiky, jak to vůbec ty dvojplameny fungují i energeticky. A pokud byste chtěli pomoci, tak samozřejmě jsem tady pro vás. Jsem ráda, když se na mě obrátíte. Můžete využít buď online kurzu, nebo individuální konzultace, kde se učíme vlastně s tou energií pracovat, vysvětlím vám, jak to funguje, jak na sobě pracovat, jak s tím pracovat. Tyhle vlastně postupy vám vydrží až do konce života. A pokud se vám zase třeba někdy ta energie strachu zhorší nebo vám vygradují právě nějak ty polarity té duše, tak už budete vědět vždycky, co s tím máte dělat a jak si vlastně můžete pomoci sami. Jo, takže opravdu stačí buď se naučit v tom online kurzu všechny ty postupy, které je samozřejmě rozsáhlejší, protože v té individuální konzultaci nemohu říct všechno, co je tam, protože v tom online kurzu máte obsah na 2 až 3 měsíce, než opravdu se si srovnáte ty energie, naučíte se všechny ty postupy. Takže v té individuální konzultaci ta je zase spíše vhodná pro někoho, kdo potřebuje vyloženě vyladit jenom ty energie a nezajímá ho nic jiného. Jo, takže ono je to samozřejmě potom komplexnější, celé tady to učení právě najdete v tom online kurzu, kde je opravdu všechno, co vím, co jsem se já naučila a vždycky ho pravidelně aktualizuju, pokud se něco naučím nového, na něco přijdu, tak vždycky to tam máte a máte to i zdarma do té doby, dokud ten kurz bude vlastně v prodeji. Takže opravdu je potřeba se na tu cestu dívat z pohledu té duše, té energetiky, a ne se na ně dívat z pohledu dvou různých duší ve dvou různých tělech. Jo, já doufám, že to bylo pochopitelné, proto nám vlastně opravdu nepomáhají ty různé rady v té klasické psychologii. Ona je samozřejmě dobrá. Jo? Já samozřejmě jsem taky studovala psychologii na střední škole. A takže znám
jak ty energetické postupy. Znám samozřejmě klasickou psychologii, znám samozřejmě, protože se to zajímám spíš jako koníček, tady ty vztahové různé věci, jak to funguje mezi mužem a ženou a tak dále. Takže já to opravdu dokážu propojit právě do takového celostního postupu, dá se říci. A opravdu vím, že spoustu rad, který vlastně byste získali, nebo by vám poradil někdo, kdo není na té duchovní cestě, kdo to nebere, nebo duchovní cestě, kdo to spíše bere, nebo nebere to pohledem té duše, že je to ta jedna duše v těch dvou tělech, tak někdy ty rady dokážou fakt spíše uškodit. Takže opravdu dávejte si pozor, co čtete, co sledujete, samozřejmě vždycky si vás to přitáhne z nějakého důvodu, ale jak já vždycky říkám, přefiltrujte si to sami na sebe, to, co s vámi rezonuje, si vemte, to, co nerezonuje, nechejte být. Takže to pořád platí. A já teda doufám, že se vám video líbilo. Klidně můžete třeba napsat tady do komentáře vaše zkušenosti, jo, jestli třeba co jste různého vyzkoušeli, jo, to by bylo takové docela zajímavé. Můžete napsat do komentáře, jaké různé kouzla, co jste všechno na té cestě zkusili, aby se ten dvoj plamen přilákali zpět. Můžeme hodit tady takovou diskuzi, protože já fakt vím, že je z vlastní zkušenosti, že ten člověk dokáže udělat hodně věcí na začátku cesty, když opravdu neví, o čem to je, a zkouší různé kouzla, magie, já nevím co. A pak zjistí, že mu to stejně nepomáhá, ale můžeme si to tak jako s láskou a s tím úsměvem na srdci. Klidně napište, co všechno jste vyzkoušeli vy. A já se budu teda těšit, když při nějakém dalším videu, pokud se vám video líbí, pokud s vámi rezonují má slova, tak určitě dejte kanálu odběr, dejte si zvoneček, ať nepřijdete o nějaké další videa, protože když si ho zakliknete, tak vám vždycky vyskočí upozornění, že je vydáno nové video a můžeme se tak spolu posouvat zase na téhle cestě, a ne na téhle cestě, ale i vůbec na té životní cestě, duchovní cestě jako takové. Takže jo, děkuju, že jste tady se mnou byli. Pokud budete chtít, těším se na každého z vás, buď v konzultaci nebo v online kurzu, podle toho, jak kdo to cítí, jak kdo bude chtít. A nebo se ráda s vámi uvidím zase při nějakém příštím videu. Tak jo, mějte se moc krásně a budu se těšit zase v dalším díle. Ahoj!